Imponující, impozantní a ne impotentní. Au. Jak to můžete vědět? Tady se ví všecko. Nikdy nepodceňujte silu tradičnej dětiny. Vítejte v Bavořeska. Příštího volebního programu si dám boj za vymícení všech jedovatých bab v obci. To je rasismus. Pokračovanie úspešnej komédie Zdeňka Trošku. Ja chci koláčky, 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 koláčky. Babovžesky 2. Piatok o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.